rukavicích, teda některá ta operace je zdlouhavější. No tam je neulítnou. Mělo být motro, ty vole. No, to by bylo dobrý teda. Tenhle komín, viď, nahoru. No. Jsi vzal, co? To počasí, to je peklo. Jak to jde, Jindro? Brr, kurva. Napravo, jak končí ten led, to už je vršek, já myslím 2 dílky. 2 dílky těžký a pak teda 3 mixy. Takže dáme 2 nity. To kladivo byl na štandu úplně dole. Takže když jsi balil, tak jsi ho musel někam dát, já někam zjel. Jako kladivo já jsem vůbec neměl v ruce. V tom případě dole jsme v píši. Uřízneme těch 10 metrů toho lana a z toho tam uděláme dobrý slanění tam. Druhý nít. Jindřišek, se snažíte a to je ďábel. Takže já vytáhnu vařič, jo, v první řadě. Jo, jo.
jsem si mrzl, kurva. Je to dobrý. Já si taky vezmu nějakou tyčku nebo něco. Jo. A ty nejty jsou ve výku, viď? Ty nejty jsou ve výku, no. Ještě to kladivo. Tak. Dobrý. Takže zpátky tady. Chceš poslat ty rukavice? To nedám, já si jdu dolů, hele. Tady je strašná zima. Ty vole, tady je to, kurva, tady takovýhle kousíček, 50 metrů do prdele, vole. Ty vole, ale fakt je to kousek, vole. No, co ti to říkal, vole? To je fakt kousek. Ty vole, tam už je ten kámen nahoře, já vole. Já vím, no. To je na posrání. Prdeli ty vole, zima, zima. Zase to nevyšlo, ty vole, se z toho poseru. Vyšlo, nevyšlo ty vole, hlavně že jsme živí. Počkej, já se teda tady v tom musím, z toho se musím teda jako vymotávat. No? Takových 80-100 metrů pod vrškem. Ale nádherný lezení, teda já nádherně jí maruju, ale teda ten Jindra je ďábel. Jdeme dolů, je tady fukuješ jako prase, snad to někdo vidí. To je 120 metrů v hodině. Celý den normálně zima, jako sevině. No. Takových 8 pod nulou, furt. Vlastně jsme dneska přidali jenom dva nýty, tam vlastně jeden nýt jenom. Ale fakt to máme kousek na vršek, ale těžká cesta, moc těžká. Jediný přírodní štand takovej, tady Jíšek je na tom už a snad ta smyčka to vydrží, no. Jinak máme všude nýty po dvou, ale toto je jediný přírodní tady, takhle přes takový kámen. Co, Michale, jak to vidíš dolů ještě ten kousek? Cože? Jak to vidíš ten kousek ještě dolů? No pěkně děkuju teda, můžeš to dát kousek dál, protože to je na širok. No. Vidíš tu druhou trhlinu? No teďka je. Je vidět, jo? Teďka není. To je mlíko jako svině. Takže jdeš na to, jo? Počkej, tak jo, půjdu, já si ještě teda, ještě chvilku vydrž. Jo. Ještě vydrž. To byl zážitek, co? No tak příště, no. Ty vole, třetí pokus a půl hovno, ty vole, to je v prdeli, no. A ty jsme měkký, vole. No to teda měcí nejsme, ne? Teda. To teda... No tak pak bude problém někde jinde, ty vole. Počasí. Tak hele, kde jsi navázaný? Já jsem tady na tomto modrým, jo. No, takže tu jsi ty. Tak budeš moc jako jít. Jo? Jo. Takže já jdu na to, jo? Jdi na to, vytvatím, že jsem... Co si mám? Jo, toto. Tak mě... Jo. Ty vole, to je srač. To jsou teda věci. Není to pod sněhem ten stán? Necháme ho tady, asi jo, ne? Co?
Tak možná, že se sem ještě vrátíme, že jo, tak no. Stejně tak víme hovno, co tady jako nakonec.